A nakonec Hudinský, tak dokonale zmatení a nakonec branka. Marek Janečka hlavou zvyšuje na 3-0, teď Karvinští dokonale zmátli soupeře, nakonec tedy Budínský centroval a Marek Janečka byl zcela nehlídan na malém vápně a v minutě 49. Karvinští vedou už 3-0, tady krásná situace, opravdu Budínský poslal, jak by řekl komentátor Pavel Čapek, nadýchaný Bochánek a ten přistál přesně na hlavu Marka Janečky. A